Takže na opravu motorky mi poslali dva nejlepší opraváře a nejnovější software diagnostiky. Jo. Motorka je z 61. a software je z 68. Jo. Takže je to nejnovější verze. Poslali mladšího opraváře Boriska. Dobrý den, Borisku. Privět! Ukaž legitku. Tak. Jo, mladý svazák. A jeho staršího, zkušenějšího opraváře Ivana. Zdravím tě, Ivane. Sajuzu sláva. Tak, kluci, pusťte se do práce. Boris! Podaj kábel. Od granátu dolů. Tak, taky.